My děkujem. Mark byl úžasný, všechno úžasné a super, přijedu zase. I na další semináře určitě pojedeme, protože, jak říkáme Markovi, je to otvírač dalších otázek a myšlenek. Jsem rád, že jsem na ten seminář přišel a určitě se zúčastním i nějakého dalšího. Jsem poprvé na tady semináři a že musím říct, že je úžasné, že jsem nadšená. Postupně získávám v podstatě informace takřka stejný, ale v jiném podání, když mi to prostě krásně zacvakává, takový to puclé do sebe. Zúčastňuji se všech žirasových přednášek a je to úplně úžasný a posunuje mě to opravdu výš a výš. Čili škoda, že jsem na toto nemohla se dostavit dřív, třeba před 10-15 lety. A všem to doporučuji a moje rodina mě říká, ty jsi nějaká jiná teď v poslední době. Tak asi to má nějaký účinek i ty Markovy přednášky.